Břegy na furtíka na jiný bubín strašně velký a pak jsme ho spalovali. A už to neříkal. A přišla domů. A přišla tak stála, tyjo. Kůžu ho nevím. No jo, to taky náš klapovná. Nejhorší bylo je, že kde bude mít asi averzi, když jak děvíťáky, protože to mě přijela, že ho musí nahrát. Ty vranči se přijeli k CGT a byl v děvěk a podíval se mu a si se moc nevídu a tak na něj udělala. A to je nějaká. I se skurila, to je chodě. Moje hlubně, jako já bych se asi taky lekla, že jo, protože víš třeba Maroček zřídá, jakože ještě